den, milí diváci. Už po několikáté, já už ani nemůžu spočítat po kolikáté, s velkou radostí vítám ve studiu Hanu Sár Plochovou. Ahoj, Haničko. Ahoj, Alžběta. Budu nás vřele a srdečně vítána. Děkuji. A nejenom jako historička, kunsthistorička, čili historička umění, ale prostě jako žena, která má mnoho zkušeností a mnoho znalostí. A na dnešní téma se velmi těším, protože dnešní téma je pro nás, pro ženy, nesmírně zajímavé, a sice poslání a vůbec postavení žen ve středověku, v celém středověku, od raného až po pozdní středověk. Moc se na ní těší, ale nejdřív nám prozrať, jak se máš. Jak se ti daří v tomto transformačním čase v roce 2020? Doba je krutá, bych řekla. Nikoho nemine ta čistka, takže nemám pocit, že bych byla nějakým způsobem ohrožena jediná. Takže vnímám to, že to všichni proděláváme stejně. Čili nezapomněli na tebe. V tomto spravedlnost je prostě opravdu mocná, že nikoho nevynechá. To souhlasím. Na nikoho nezapomněli tentokrát. Nikoho nezapomene. To je prostě, to je spravedlnost takzvaná. Tam má ten... Je to ale i pro nás obrovský dár, že se můžeme zbavit veškeré své minulosti. A pokud všeho... jsme toho schopni. Není to jednoduché. Není to jednoduché, ale ono nám asi nic jiného stejně nezbývá, než to všechno odložit. Někdy i pod tlakem. Budeme donuceni, zřejmě. Jsme. Hani, my jsme se minule bavili o významných ženách, o spirituálních ženách ve středověku. A mě by zajímalo, vůbec postavení žen ve středověku od raního, to byly určitě malinko jiný statusy až po pozdní středověk. Tam musela proběhnout velká proměna. Velká proměna, ano, velký vývoj. A já bych teda pokračovala v té linii teda vůči našemu, teda jaksi našemu území, protože bych to nechtěla úplně jako nechat jako by na světě, ale spíš nebo jako na Evropě. Na Evropě, ale spíš bych se věnovala fakt našemu území, které má speciálně, jak se tak říká, obecně už delší dobu nějakou jako sakrální funkci. Takže bych to vztahovala právě k tomu vývoji historicky. Já jsem minule se bavila o těch nejstarších, které jaksi v duchovních přemyslovnách, nebo i teda, které ještě nebyly ani přemyslovnami, ale jsou k tomu řazeny. Protože se mi jeví, že my si musíme uvědomit to historický kontext, proč, jdeme tomu, naše krajina, nebo jak se tak říká, naše posvátná místa, narůstá jich energie, že jo? Proč se kolem toho točí spousta lidí, proč k nám začínají jezdit různí lidé z východu, ze západu, jak si nazírají tady nějaké možné formy spirituality, tak bych to právě chtěla stáhnout k tomu jakoby systému těch žen, které mají teďka momentálně tu roli zásadní, a řekla bych, že to na něj bude postavené, ne že by tam nefigurovali mužský svět, ale řekla bych, že ten už svoji funkci tak jako už vypověd, jako řekl, vlastně naznačil během těch 2000 let. Když to řeknu úplně jednoduše, tak vlastně éra po Ježíši, která začíná éru vlastně takzvanou sestupnou, což znamená, to je v tom alchymickém jazyku, který já teda zastávám, ten jako vlastně alchymická tematika nebo ta symbolika, nastává takzvané zhmotňování ducha. Takže myšlenky, které byly protisknuty v nějakém učení, které bylo vysoce spirituální, jdoucí z Egypta převážně, protože Ježíš je egyptským zasvěcencem, a pak teda dostává ten úkol, aby šel jaksi spiritualizovat krajiny, které to nejvíc potřebovaly, či do předního vlastně východu svým způsobem, tak se nastává éra smotňování ducha, kde vlastně on ještě ale provázen těmi ženami jako kněžkami. Oni tam ještě figurují, vlastně samozřejmě známe osud, dneska už lepší vnímáme osud Máří Magdalény, o tom také jsem mluvila, že ona byla nějakým způsobem duchovní partnerkou, která jako umožňovala ten převod té funkce těch žen, těch starověkých kněžek, které měly svoje role dány, a taky asi jako jich éra končila. A ona vlastně jakoby teda v té spolupráci s tím Ježíšem byla schopna ty věci vlastně dát takového nějakého kontextu a vybalancovat ten společný svět. Ale od té doby, jak tak vidíme ten vývoj další, tak ta cesta sestupná, nebo to je cesta, která vede ke zhmotňování ducha, je to mužská cesta, k zhmotňujícím principem, tak vlastně nám ta sestupná cesta končí, řekla bych, až teda k ukončením té éry ryb. A teď nastává éra, která by měla nastoupit obrat, a to všechno všichni víme, různě to nějak nazýváme, že jo? Kde vlastně se ujmou, tedy nastoupí cesta vzestupná alchymická, takzvaně, což je vlastně o tom, jak to učím na Karlštejně, kde vlastně můžeme znovu na sebe tu materii, která padla totálně do hmoty, a je to zákonité, to bych nějak se s tím nebojovala, ji můžeme znovu spiritualizovat.
A ta spiritualizace postavena opravdu na tom jiném způsobu vnímání reality a na tom jakoby sférickém nastřed, čili ženském principu. Já neříkám muži ženy, já říkám ženský a mužský princip, protože každý z nás nese ty polarity v obě dvě. Že? Takže nemůžu říkat, že by to bylo postavené na mužském a ženském pohlaví, ale spíše způsob vnímání spirituality. A nastává éra, kdy vlastně budeme nuceni se vlastně bavit o tom, co to znamená vlastně naše duše, kde je vlastně umístěna, jak ji můžeme kontaktovat, jak ji můžeme probudit a jak ji můžeme jaksi prostě dovést k nějakému jaksi spolupráci s naším vědomím, protože my jsme momentálně naplněni informacemi, ale málo to má prožité. Každý to jako spíš šíří jako nějaký plakát. Ale když se člověk podívá, jako jak to člověk pozná podle té vibrace těch lidí na aurické pole, se podívá a ví, kdo prostě jenom hlásá, kdo je plamen a kdo to má opravdu zpracované, tak nastává, a každý byl donucen právě, jak se bavíme o tom, aby to, co vlastně šíří, také zažil. A to zažití je ten, že, to je ten křest ohněm, jak říkal Ježíš. Křest vodou, samozřejmě ohněm a Duchem Svatým. My jsme se tou vodou tak nějak teďka pokřtili v rámci teda těch éry ryb, že jo, která nám dala docela dlouhou dobu na to, abychom ty věci jako si tak jako podívali na to zhmotňování těch ideí po tom mužském způsobu. A najednou nás čeká ten křest tím ohněm, což znamená, my se musíme potkat s vlastní duší. A to je právě to, co jako teďka je takzvaná transformace, jak se o tom bavíme na různých úrovních. A ta duše ale je tak zamaskovaná a tak hluboce utopená v tom našem žvanění a informačním poli, že bude hodně velká práce z toho informačního pola vysekat. A jestli podíváš, tak ta komerční ezoterika nedělá nic jiného, než hrne furt nějaký informace, aby nás oblbovala, zaslepovala, aby nám odtahovala pozornost od vlastního vnitřku. A to si právě myslím, že je důležité se uvědomit, že my stále stává éra, kdy musíme všechno, jak říkala, vyhodit. Já bych říkala, opusťte rodiny, běžte prostě rodiče, domovy, všeho se vzdejte a buďte znovu dětmi. A teprve teďka mi to dochází, jak to vlastně bylo míněno, že to nebylo míněno tak, abychom jako poškodili své rodiny a prostě emočně poškodili, ale bylo to chápáno tak, že musíme všeho zbavit. A když si vezmeš, že vlastně všechno znamená, že nabídeš nějaké postavení, nabudeš nějakou moudrost, třeba spousta lidí si hodně jaksi cení svých psychických schopností a na těch postaví svoji samozřejmě kariéru a svůj biznis, protože to vlastně de facto je dneska trend, být jako hodně teda jaksi mít schopnosti, tak se jednou bude po nás všech chtít, abychom se i těchto schopností zřekli a nastoupili tu úzkou branku, kdy vlastně všechno takzvaně zahodíme a budeme se chovat znovu symbolicky jako děti, že budeme otevření, přímí a ty informace, které vlastně máme nabité pouze intelektuální činností, prostě odhodíme, oni nám vlastně nic nepřinášejí. Samozřejmě přináší do té míry, pokud jsme schopni pracovat s tou duší ve spolupráci, ale duše není zvědavá, říkám to, promiňte, tak trošku jakoby úplně lapidárně, ale vy mi rozumíte, že to není o tom, nebo ty mi rozumíš, že bychom chtěli zavrhnout poznání. My chceme zavrhnout informace zbytečné. Protože Ježíš říkal, že člověk musí mít poznání, aby poznal kořen zla. Lpění na těch informacích, na tom rozumu, to lpění, že v tom rozumovém světě. Přesně tak. A pokud se nám tady tlačí přes internet, říkal bych opravdu totální, jaksi, to je masakr, ty informace. A lidé na tom postaví svoje takzvané duchovní cesty, tak jsou totálně na cestí. A ono se právě říká jedna věc důležitá, že vlastně člověk, který dosáhne nějakého rozšíření psychických schopností, znamená jasnovidný, jasnoslyšný a tak dále, nějakou svým úsilím psychických jako jaksi, cestou, tak to vůbec neznamená, když teda obsáhne tento svět, že je duchovní, protože teprve až když to zahodí, a když to sedmou bránou projde, tak říká, já toto všecko děkuji za ty dary, které jsem obdržel, ale já se jich teďka vzříkám ve prospěch prostě Boha v sobě. A to je ta zkouška poslední. A když se podíváš na ezoterický, teďka momentální biznis, tak dost těch lidí, kteří hlásají cestu ke spáse, vlastně nepostaví svůj systém na tom, že počítá ovečky, které si přitáhnul, počítá hlasy, kolik teda lidí vlastně mu dává, jak si vydělat. A vůbec to není o tom, že by ty lidé vedli, neříkám, že všichni, prosím vás, já nepopisuju zdaleka celou obec, jsou lidé, kteří jsou samozřejmě skrytí a kteří jsou naprosto v tomto seznámení s tím principem, kteří chtějí jenom jaksi mít obrovskou sledovanost, obrovský prostě přístup jaksi, že jo, těch klientů, kteří budou ty lidi živit. Já to chápu, je to všechno zákonité. Úspěch se pozná podle sledovanosti a podle počtu oveček. Ale na druhou stranu,
když dojde k té fázi, že já už to všechno řeknu, tak já musím taky to předvést praxi. To, že to také žiju. A tady se vlastně ukazuje, že to, co se hlásá, se de facto nežije. A tak to byla taková, jako říkala bych možná skoro k tomu roku 2020, taková myšlenka, kterou jsem chtěla říct. Já sama si to uvědomuji, já vždycky to beru podle sebe, nikoho nesoudím, protože já sama jsem si uvědomila, že jsem dosud psala knihy, které jsem vlastně stahovala, měla jsem tu roli, že jsem de facto přizpůsobila informace, které byly třeba pro duchovní cestu důležité. A v té době říkám, že piju k vínu a kážu vodu. To znamená, že jsem asi uvědomuju, že jsem jako jistou etapu trošku jako promrhala ten čas, kdy jsem vlastně pořád myslela, že stačí dál informovat, dál šířit a zapomněla jsem na sebe. Že se prostě musíme opravdu věnovat tomu, abychom my jako první, prostě, kteří něco šíříme nebo něco jako hlásáme, předvedli, že to také žijeme. A v tomto jako teďka je, tak řekla bych, velice jakoby nátlakové. Teďka už to nemůže nikdo chtít okecat takzvaně. Jo. A v tomto případě je strašně spravedlivý. A ta spravedlnost je vlastně model z egyptské, z té ta bohyně Mát, která drží ty váhy a vlastně ona je bohyní řádu. A mně připadá, že zastává ten řád bohyně Mát egyptské, protože ona opravdu nedopustí, aby se některá sféra, jakoby, která už je vyžitá, aby nadále obtěžovala univerzum. Ona ho vlastně sežene plamenem. A v tomto připadá mi, že opravdu ten takzvaný Armagedon nebo poslední soud, jak to říká symbolicky, že v křesťanství, není o tom, že tady bude nějaká vlna mořská a někdo zahyná, odejde. Ne, to je o tom, jak se člověk rozhodne, zda nastoupit opravdu duchovní cestou, anebo se v té hmotě a v těch informacích bude nadále prostě válet a půjde cestou, teda jaksi... A to je podle mě ten motiv toho posledního soudu. A ta bohyně má ty dvě spravedlivé vášky a vlastně ona nesoudí. Můžeme jít klidně středem, ale musíme ty polarity mít sobě vybalancovat. To mi připadá dobrý, že vlastně to je ten ženský princip. Ženská spiritualita myslí na sféru. Je to vlastně sférické myšlení na kříž. Čili na celek. Jedno na kříž, je vlastně symbolický kříž, nám ukazuje dvě cesty. Jedna je prostě cesta ducha a druhá cesta hmoty. A protože my si musíme ty věci dát takoby do harmonie, tak logicky se po nás chce, abychom si vyrovnali věci karmické ve své hmotě, ve svém těle. To je obrovský tlak. A málo si uvědomuje, že ty karmické zákony, takzvané symbolické karmické, říkejme, nebo to naše, co máme, jako máme takzvaně jako v sobě jako těžký převis, který nás drží ve hmotě, na každého padne. Já si dokonce uvědomuji, že naopak lidé, kteří jsou prostě vysoce třeba se snaží jako pracovat duchovní cestou, tak jsou tomu tlaku mnohem více vystaveni než ti, kteří vlastně nějakým způsobem mají pocit, že s tím nemají společného. Třeba žijou úplně prostým životem, jako říkám, ve hmotě, ale to jsou ty nůžky, to je právě jako, to je ten zákon. Jo? Že čím, jde otázka schodu, když jsem na nějakém schodě a mám tendenci se jako zušlechtit vnitřně, očišťovat, říkají alchymisté, čistěrstvo v česky, staročeštině, očišťovat se, očišťování, tak já ale musím počítat s tím, že to, čím budu více na tom lpět, na tom očišťování, o to větší kusy bahna budou vyplouvat a bude to těžší. Mm-hmm. To je zákon. Tak to já vidím takhle právě docela spravedlnost. A to já miluju, když je něco spravedlivé a ten Bůh je spravedlivý, bych řekla. No a k tomu teda ještě tu bohyni potom přidáme. Tak teďka možná si máš nějakou, abych neměla takový monolog dlouhý, třeba jestli máš nějakou zkušenost. Já bych chtěla teda potvrdit, že to vnímáme velmi podobně, ne-li stejně. Že vlastně ta doba transformační teď vrcholí. A v podstatě ty energie transformační jsou nemilosrdný. Zasáhnou každého. A ať se mu líbí, ať se chce zbavit nánosů nebo ne, ať se chce vyčistit ego nebo ne, prostě je to ve vzduchu, je to úplně všude. A v podstatě my už to dýcháme a jsme přímo v tom. No a letos vlastně se to má urychlit, to znamená, čili, že se stav zhorší. To znamená, že sílí lidem deprese, protože ty starý negativní obsahy, které z nás jdou ven, tak jsou nepříjemné, samozřejmě to vyvolává depresi, protože je to negativní energie. Nicméně vím, že to dopadne dobře, nebo věřím v to, že to dopadne všechno dobře a že my to zvládneme, že nebudou nějaké obrovské katastrofy, že se neprolomí a nezničí se kontinenty, ale když se zničí naše ego, bylo by to úplně ideální. Samozřejmě to je běh na dlouhou trať, ale už se dávno začalo a teď to vrcholí. A myslím si, že jednou na zemi bude zase dobře.
To znamená, že si lidé budou vážit života a vážit toho, že jsou na zemi a budou se podle toho k ní tak chovat. Těším se na to moc. A teďkom těm ženám v podstatě ten ženský princip v téhle éře, to znamená v éře patriarchální, byl nejvíc poškozen, nejvíc degradován. A v podstatě přichází doba, kdy dochází k narovnání, jak se říká, ke spravedlnosti. Do bodu obratu, no. Dochází k bodu obratu, no. A tak pojďme se teda dostat do minulosti. Já už se k tomu právě jako chci dostat. Protože mám pocit, aspoň z mýho pohledu, že ten středověk byl velmi specifický. Já to vidím jako temný období, co se týče i ženského principu. Na jednu stranu. Bylo mnohem hůř baroku. Řekla bych, že ještě středověk byl ještě vůči aspoň nám. Aspoň ten raní, jo? No takhle, ono to máme takovou představu, jak to strašně moc napříš. Ono teprve až v nějakém tom 19. století došlo k tomu jako uvolňování toho, jakoby to je rovnoprávnosti těch žen, ale to se čím dál tím zhoršovalo, jo? Takže to, rozumím. To, tak pojďme teda se vrátit úplně na začátku středověku, protože taková nejstíženější doba vůbec, která nás svým způsobem velmi ovlivnila až do dneška. Určitě k tomu našemu. Tak jak vlastně na tom ženy byly, jaký byl život ženy ve středověku, ať teda obyčejné ženy v uvozovkách obyčejné, nebo nějaké výše postavené ženy. Já bych takhle ještě nechtěla úplně rozebírat takovou nějakou společenskou strukturu. Já spíš řeknu takovou jakoby parabolu, jak se to vyvíjelo, protože ono mezi náma každá ta společenská vrstva měla jiné možnosti. Když se budeš bavit o nějaké poddanské vrstvě, tak to měly, to se takhle nedá specifikovat. Tak jako ale řeknu spíš jako vlastně duchovní. Já přišla v té rovině těch žen, které zůstaly v duchovní linii, čili berou z těch, od těch kněžek se stávají vlastně musí se stávat jeptiškami a učitelkami duchovními v rámci teda té vydefinované církve, která ale zpočátku neměla jasné kontury a byla poměrně svobodomyslná. Takže proto já se takhle, aby bylo jasné, že středověk je naopak ještě poslední platformou, kde ty ženy měly ještě svobodu. A pak už to jde, pak se to utužuje. On totiž to je tak jako pořád řekne temný středověk, ale jak nemají patřičný jako samozřejmě vztah k těm dějinám nebo ten dějepis se vyučuje trošku tak, jako řekla bych, toporně, tak je jasný, že lidi mají pořád zafixované to heslo temný středověk. Ano, ale to přesně, byla ještě naopak nádherná doba proti renesanci, která to celé přivádí do hmoty. Jestli mi rozumíš, jo? Tam je to vlastně v ovlivně umělecké, ale to jde do kapitalismu. Už ten vlastně, i Karel IV. Se bránil tomu, že nechce nastoupit tu až humanistickou, ale že to, že humanismus to je demokracie. A ono, musíme se bavit, co to je vlastně tělesnost a co to je duše. Zatímco středověk se upíná k té cestě duše, i když za utrpení tělesnosti a ducha, tak to spolu souvisí. Zatímco ta éra následující vlastně opouští teda tu linku duše a převádí to vlastně v tu éru toho těla. A což je vlastně to, co my furt nechápeme. My se pořád myslíme, že demokracie je o duši. Ne, to je prostě o tělesnosti. Demokracie není o duši. Tam si každý prostě, co může, si udělá. Je to totální neřád. Když to spravedlnost bohyně Mát vyžaduje totální řád, čili jak říká klasik, že svoboda je poznaná nutnost, ale když se podíváš, tady vládne neřád, protože etika poškozená, morálka poškozená, všechny techniky povoleny a v tomto chaosu se rodí nový řád. Tak já teda půjdu zpátky teda k tomu, jak říkáš těm ženám, protože oni fakt tu roli nějakým způsobem jako jí ztrácela, znovu získávají. Je důležité se znovu uvědomit, že konec přechod do té biblické doby, což je vlastně začíná pak ten raný středověk, je spojený právě s tím, že jakože uvadá i etika těch kněžek, které také vlastně na konci té éry toho Berana, toho starověkého světa, taky se dostávají jakoby do té dekadentní fáze zánikové. A nemůžeme říct, že by ty kněžky prostě byly těmi nositelkami té spirituality par excellence. Ono to, každá ta éra má tento náběh, ta jako vrchol. Takže i oni vlastně potom už začali prostě jaksi selhávat. A je logické, že ten svět, který byl rozparcelovaný tou římskou říši vlastně na různé modly a různé kulty a tisíce prostě různých božstev a prostě různé rituály, všechno to bylo v takovém zmatku, tak najednou se objeví taková jednoduchá myšlenka, že vlastně Bůh je ve všem a je vlastně opravdu všeobjímající a že je možná stoupit individuální cestu k němu. Tak najednou to napadá úplně totálně v základech ten řád starověku. A vlastně logicky ty spirituální kněžky, jsme teda u těch žen, najednou začínají sledovat, že ano, tady je šance na spásu. Protože oni sami vnímají ty kulty, začínají degradovat v takový ten automatismus, tu rutinu, že jo, ty obětiny a teďka to furt doklačka, ty řády a teďka různé kulty se bojují. To byl obrovský chaos, jako dneska, úplně paralelní.
A ta myšlenka toho vyškolení těch 12 teda kněžek nebo teda apoštolek budoucích, které vlastně rozšíří tu myšlenku jednotné spirituality, to je opravdu podle mě úplně té revoluční jako záležitost, která vlastně kolem toho roku na prvním století, že jo, způsobila i pro naše země obrovskou prostě jaksi změnu. A ta změna vychází z toho, že se prostě rozvaří jedna společnost civilizační, která už nemá žádnou etiku, jako dneska, to je úplně analogický. Ideje jsou vysloveny, ale nežijí se. Ta éra ryb způsobila, že mužský princip to zavedl, to zhmotnil. Takže i ty neetické jaksi motivy zhmotnil. To je vždycky role mužského principu, který zhmotňuje a ženský spiritualizuje. To je taková vlnovka, to je takový had, který se táhne těma dějinama. A teďka ty ženy ale měly různé podmínky v životu, proto to je těžký. Ale řekla bych se, pojďme podívat na to, co se týká nás. Našeho území, na naše území mají vliv základní prostě krajiny, a to je teda Přední východ, protože a potom samozřejmě Egypt, který s tím souvisí, je propojen vážně. A protože Římská říše obsadila celou téměř samozřejmě Evropu, ne úplně celou severní Evropu, ne, ale obsadila to vlastně až někam po Perzii, Egypt, tak je jasné, že ten Řím roznáší jakousi formu spirituality a mužské, že jo, to je klasická ukázka toho, jak se roznáší mečem křesťanství, to je Konstantina, jeho prostě parta, a potom samozřejmě k tomu teda ten systém té církve mužské. Ale současně ještě pořád tady paralelně existuje taková ta svobodomyslná ženská vlastně skupina diákonek, učitelek duchovních, které ovšem podobně ztrácejí pod tím tlakem toho Říma tu roli, protože oni jsou zatlačovány do té role tady jaksi hostesek, které mají tomu jako nějak sloužit, tak bývá u těch žen pravidlem, že oni umí sloužit na rozdíl od mužů. A stávají se z nich vlastně jakoby zpočátku jakoby pany, oni, aby unikli tomu tlaku té společnosti, která je nutí k nějakému jaksi, tak se stávají buď to panami, světicemi, anebo tedy vdovami. A aby byly svobodné a nemuseli být pouze rozmnožovny, jak říkám, tak raději jdou tady do, jaksi, do toho celibátu, aby měli zaručen, že se po nich nebudou chtít výkony, které jako nejsou takzvaně úplně zcela jako v souladu s jejich myšlením. Takže zpočátku ty vdovy a pany se vlastně objevují a združují se vlastně svobodně. Až mnohem později se stane vlastně, a pořád máme ty knížky, do 6. století se po celé Evropě ještě prostě pořád třeba celá cesta do Santiago de Compostela vede, což je základní informace, po místech velkých bohyní. Čili celé to pobřeží Evropa, tak to byly keltské bohyně, že jo? Na jihu to byly zase ty jdeme tomu přímořské, řecké, antické bohyně, Venuše, Demeter, Fríská, Kybele, Turecka, pramatka bohů. Pořád tyto figuruje ta spiritualita těch žen. A do toho 6. století. To se pořád jako míchá, prostě se různě ty principy melou. To trvá těch 500, 600 let, to celé jako vyjasní, co se vlastně bude dít. Jo. Jako nás taky čeká ještě éra 500 let, když se tady vlastně vyjasníme, jaká bude spirituální linka, to není tak rychlý, jak ta transformace nechodí tak rychle. Jo. To se vlastně musí převalit přes tenhle ten systém. No a teďka jde o to, že oni ty ženy najednou získávají tedy jaksi ještě možnost učit, ale nějakými těmi vyhlášeními církevních otců, to je to 4. století, začne omezování a začne se prostě útočit na podstatu ženství v tom smyslu, že to je na základě starozákonního modelu, že Eva svedla Adama, samozřejmě, a takzvaně had a tak dále a blablabla, bla, bla. Tak v ten moment se začne prostě útočit proti ženám. Úplně takový nejzásadnější ukázka tragické. Malý moment, kdo s tím přišel? Nebo kdo to začal podporovat, tu myšlenku? Vatikán? To už začalo prostě rozkolem Petra a Máří Magdalény ve skupině. Že? Když už Petr vlastně v evangelích zapisuje, že žálí na Magdalénu, že Ježíš jí věnuje pozornost a že jí vlastně odevzdává klíče od království nebeského. Takže to celé se nám tady vlastně ta nevraživost toho patriarchálního židovského světa začíná u Petra. Který vlastně pak se stává tou základní jaksi ikonou té církve, teda římské, nebo řekla bych té římské církve. Takže ta nevraživost vlastně začíná už ve skupině Ježíše. Oni špatně zvládali ty patriarchální pánové, ti apoštolové, jako ty méně vzdělaní, jako byl třeba Petr, že Ježíš dává prostě prioritu těm ženám ve skupině. Oni to špatně zvládali, takže celý ten oblast toho Předního východu, celá svatá země byla velice jaksi zaostalá v té době, protože to vlastně taky oni ti avátaři chodili tam, kde to bylo zaostalý, že jo. A ta svatá země tam měla svůj význam historický, že jo, Jeruzalém, ale to bylo velice primitivní a zaostalé a patriarchální. Takže ono tam jako došlo k tomu nárazu už vlastně už
již tou provedením toho, již ona vlastně jde, protože měla za úkol tam jako prosvětlit, ale současně tam naráží na ten, no a pak se spojí samozřejmě ta ideologie římského státu, že jo, pozdního Říma, ta dekadentní fáze, kdy vlastně už tam jsou, už je prostě šlechtěná gejovská láska, už je nadřazená té žensko-mužské, že jo. A tím pádem vidíme totální úplně jako dneska, že jo, taky dneska vidíme, že to není vůbec žádný problém, láska mezi jedním pohlavím. Je to úplně standard, tak to je úplně analogický. A tím pádem najednou dochází k tomu, že už od počátku se vlastně křísne o kámen a už se rodí ta dualita, kterou vlastně potom jenom dál ty éry vlastně jako dovedou té praxe. No a ty ženy, které byly diakonkami, ty se vlastně neudrží prostě ve svém jaksi pozici, protože oni mají svoje komunity. Vedle Petrovské církve se rodí takzvaná svatojánské obce, nebo řekla bych grálské obce, diákonky ženy, které vlastně vytvářejí komunity rodové, které se snaží vlastně na bázi vytváření komunit zemědělských vytvořit prostě dům, jako teda modlitby, vede to vždycky nějaká žena, která vlastně potom matriarchálním způsobu má na starosti i výchovu, jak to bývá prostě v matriarchátu, čili po starém způsobu. Ale ty komunity, které jsou vlastně napadány Pavlem, apoštolem a Petrem a jsou vypuzovány ze Sýrie a ze svaté země, se nám právě dostávají do Evropy. A o tom já chci právě mluvit. Je strašně důležité. Kdybychom byli odkázáni na Petropavlánskou církev, pouze na Petra a Pavla, kteří vlastně se snaží, jako řekla bych, instituce církve nějakou organizaci, tak bychom dopadli velice krutě, protože by nám nezůstala žádná prostě šance do budoucna. Ale tyhle ty ženy právě dostávají se, musí do takzvané jako ilegality. Ještě mi prosím tě prozrať, nebo nám prozrať, bylo to o jednobožství nebo mnohobožství? Co oni praktikovali? Jednobožství. Mm-hmm. Vlastně odkaz Ježíše. Odkaz Ježíše. Ale Ježíš samozřejmě to je v Egyptě také nebylo mnohobožství. To jsou špatně vykládány třeba egyptský dějiny, bohužel. Egypt má jediného boha. Boha Ra. Prostě, který vlastně je spojený, to ale ne s tím sluncem, to není jenom prostě otázka slunce, to otázka solár, prostě stvořitele, který vlastně jde, nás tady celý osvětluje skrze ten, nám dává život. Jo? Čili oni vlastně pokračovali v tom Ježíšovém odkazu. Samozřejmě pokračovali a byli vyškoleni mystickou cestou. Když to znamená, že oni věděli, že jediná mystická cesta vede k Bohu, skrz sebe, po egyptském vzoru, že Egypt prostě učil ty zasvěcené lidi, že Bůh sídlí v nás, abychom ho objevili v sobě, tak musíme jaksi to podělat na sobě nějaké úpravy, abychom to byli schopni načíst. Takže oni to učili a to je mystická cesta. Jenomže ta druhá parta, ta, která šla teda z toho mužského světa, ta to chtěla zažít v rámci jako externího náboženství. A tím pádem došlo k tomu rozkolu. A tím, co ty ženy chtěly být jakoby mystičky a chtěli tu věc šířit v podstatě osobním růstem, tak tam ten mužský svět, který šel od toho Petra Pavla, založil tu církev. A k tomu ten meč, že jo, a k tomu teda a ovládat a vládnout a už jsme doma. Ale to bylo zákonité. Já to nějak nechci posuzovat, protože oni to měli za úkol, tady ty pánové, aby nám ty myšlenky jaksi zavely do praxe. V tom smyslu, že to opravdu, teda, ač to bylo vyhlašované ideologie, která třeba nebyla vždy žita, ale ono to vlastně se prosadilo do hmoty. No a teprve teď nastává éra, kde to můžeme jako ženským způsobem ty moudrosti, to poznání opravdu znovu spiritualizovat. To jsou vlastně podle takovýhle jako vlny. A ty ženy teda šly z východu pomalinku do a právě Evropy. A to se právě říct, a ty ženy právě měli, jak byly vytlačovány tou římskou církví budoucí, tím, že Petr a Pavel byli ty hlavní, kteří vlastně ty tahy proti nám organizovali. Já jsem to myslím někdy vyprávila, že vlastně, když se Pavel dělal ty své misie, tak narazil v Efezu na obrovský odpor kněžek právě, protože oni ho vyštvali z toho přístavu, protože věděli, že on šíří de facto polopravdy. Ty ženy byly zasvěceny, že jo, do toho učení Ježíše. A to je právě zajímavé, jak se to dokázalo během těch 2000 úplně otočit, že ženy se z nich vlastně byly označeny za ty, které defraudovaly teda tu duchovnost, jakože vlastně svedli toho Adama, že jo, po starozákonním modelu. A ti mužové získali prostě pocit zástupce prostě jakoby Boha na zemi v rovině papeže. Ale to je taková, to je prostě na lidském trenažéru, to je zákonit. Já s tomu dneska už nedivím, ale jasně. Nemůžeme to nějak chtít jako nějak přeskočit tu fázi. Jasně. No a teďka najednou se stává to, že ty ženy, které vlastně mají to poselství přímo prožité, jak říkal Ježíš, když je učí teda ty ženy, on to zaznamenané, ty jeho učení v Pistis Sophia, to je vlastně
buddhistický pramen z koptského Egypta, takže máme jeho učení zaznamenáno, což také samozřejmě neví, že ho neříká. Tak on vždycky říká, když se baví s těmi ženami, on tam má dokonce i těch 12 apoštolek vyjmenovaných, ne všechny, ale některé z nich, říká, třeba Máří se ptá, jestli může mluvit s Ježíšem, když vlastně se učí vzájemně, a on říká, Marie, ty dědičko světla, se mnou mluv přímo. A když se ptá Petr, tak mu říká, jako, tebe s tebou mluvit v podobenství. On měl dvě verze šíření učení. Jedno bylo vlastně pro zasvěcené, ty, kteří byli schopni mysticky načíst a byli na vyšším vybračím stupni. To byly ty ženy. A samozřejmě i apoštolové někteří, já nechci takhle úplně rozdělit na mužskou ženskou společnost. Tam to byl mix, jo. Ale ti, kteří právě nejvíce známe, ten Petr, tak to bylo nízkovibrační struktura, že jo, která de facto musel zase k ní hovořit podobenství, aby to vůbec pochopil, že jo, pobral. Ani prosím tě, já tě malinko přeruším, ty mluvíš o apoštolkách, já to v podstatě slyším téměř poprvé v životě. Já to se neví. Ano, tak já to možná uvedu. O tom se nemluví. Určitě se o tom nemluví, o tom určitě nemluví. Ne. Katolická církev, kde se vzali? Ono, kde se vzali? No, protože jako v té komunitě to nebylo rozdělené na muže a ženy. Ježíš učil všechny. Naopak on přicházel z Egypta, kde ty pohlaví byly se rovné. To znamená, on tam měl jaksi tým apoštolů a apoštolek, by to měl z toho důvodu, že existuje knížka, která se jmenuje Pistis Sophiae, to znamená, to je Sofia je moudrost, to je vlastně Máří byla jakoby zástupcem té Sofie moudrosti. A to je ženský duch svatý, to znamená, oni věděli v egyptském modelu, že nemáme tady celomužskou trojici, že? Ale máme teda jako toho ducha svatého chápan jako Sofie, což je můj ženský princip, nebo ženský princip je spirituální. Myslím tím jako fenomén, princip, nemyslím tím jako ženy, muži, to, aby se diváci nespojovali. No a tím pádem se v tomto pramení koptském, který vlastně se dochoval v Egyptě a je vlastně dneska i přeložen, nazývá se Pistis Sophia, má vlastně o moudrosti, víra moudrosti, je vlastně popisováno výuka apoštolů i apoštolek. A z toho já vycházím, já si tady nechci otevírat pusu třeba na ty dva apoštoly, na Petra, kdybych neměla to podložené, protože tam je to krásně vidět, jak Petr apoštol žárlí na Máří, že vlastně ona pořád odpovídá, ona již je nejblíž. I ta jeho manželka Marie Salomé, vlastně tam je i Marie matka je ve skupině. Těch žen tam je, oni tam jako samozřejmě se popisují i v jiných pramenech, že těch apoštolek v vnitřním kruhu bylo také 12. Je pravdou, že nejsou úplně vyjmenovány. Byly to většinou Marie, protože to je taková jakoby zajímavá, že tam skoro všechny byly Marie, ale byly tam i jiné ženy. No a my tam v té pisti Sofii máme zaznamenat těch rozpravy, jak oni vykládají to, že on šel učit teda do svaté země, do Izraele, kde vlastně de facto on není, Ježíš není žid, to ještě ke všemu, když vždycky řeknu, tak ještě tím zbudím pozornost. Není důvod, on je Egypťan a vůbec jako naopak židovská, židé jsou často právě jako namixovaní z Egypta, Egypťana někteří. A tím pádem on jako má úplně jiný základ, než teda se dneska vykládá ve Starém zákoně. A on vlastně jde učit právě do té nejtemnější krajiny, což vlastně byl Izrael v té době, myslím tím teda kolem Jeruzaléma. Takže to byla posvátná lokalita. No a tím pádem on vlastně přichází prosvětlit, ale tam mu pomáhají ne ti apoštolové. Samozřejmě ty zasvěcení, kteří jdou, jsou prostě vědomí a jsou zasvěcenci, tak ti ano, ti ho podporují. Ale ty ženy, ty jsou právě v tomto, mnohé, já jsem třeba zjistila, že mnohé z nich pocházejí také z Egypta, že ten Egypt je fakt kolébkou moudrosti a to se pořád na to jako narážím ve svých jakoby teda různých pracech nebo studiích, že my nesmíme ten Egypt zapomenout, že on nám fakt dává tu božskou moudrost. Jo? My se pořád obracujeme někam jako do Mezopotámie a tak dále. Jistě, ale to je jiný proud, to s tím ženstvím jako trošku jinak nastavené. Já to nechci jako nějak zahazovat. Ale když to řeknu takhle, tak ty ženy v podstatě byly vyučovány a ta debata třeba o světle nebo o výkladu těch žalmů, které on využil proto, aby tam tu krajinu, takže musel být z nějakého něčeho, co oni znali, že jo? Tak znali žalmy, tak vlastně de facto vyučuje ty apoštoly na výkladu Davidových žalmů, ač to samozřejmě je spíš etická záležitost, morální než jako duchovní. Tak tam vždycky evidentně vidět, že tam přednostně vždycky odpovídají ženy. To je záznam toho jejich provozu. A když si představ, že už v této fázi vzniká nevraživost, já to chápu. Toho patriarchálního světa vůči těm ženám, které přichází a Ježíš je prostě bere, jako jsou, oni jsou mu jako více, ne že by byly rovny, to říkám, a to se nevzniká nějaká vnitřní jako napětí, ale prostě tam to z toho vyznívá, z toho pramene. Ono
podstatě to vzniklo už trochu dřív v Egyptě. Třeba, jestli si viděla film Agora nebo vůbec. A to jsem chtěla právě říct, Agora. To je přesně, navazuje to na to. A to ano, říkáš, že to na to navazuje, přesně. To je přesně to pokračování. Podívej se, když jdeme tomu tyhle ty a žárlivost na ty ženy. To už je potom ukázka té církve. To já bych se k tomu dostanu. Mm-hmm. Právě že Agora to je ukázka toho, jak to prostě se to během toho vyvíjelo. Šlo to tím, že prostě vznikla vnitřní nevraživost už ve samotné skupině. Již odchází do Sýrie učit, že tam se ztrácí, ona kříž nezemřel, že jo. A teďka ty lidé jsou puštěni do terénu. Dostávají svoje lokality a ty můžou jenom evangelizovat. Ženy teda také, ale ženy spíš zakládají komunity. Takové vlastně v té době mezi nějakým rokem 200 až 500 vzniklo v Sýrii na 600 kamenných sídel, která byla vedena vlastně kamenných měst. To je celá Sýrie, jak je vybombardovaná, tak tam byla ta sídla. Já jsem tam teda v té Sýrii ty věci docela zkoumala svýho času. A ty ženy se chovají tak, že vlastně, protože se rozpadá pozdní Řím, rozpadá se Římská říše. A je tam spousta veteránů. A je to kosmopolitní společnost, která vlastně je to globální společnost. Tak samotný Řím financuje, aby se mu nevraceli ty lidi, ty vojáci do Říma, tam je neuživil. Tak oni financují kolonizaci. Přímo římský císař. Hmm. Takže oni de facto posílají peníze do Sýrie, do svaté země a tam vlastně se zanikají základy rodové komunity, které se vlastně živí pěstováním olivového oleje, že jo, a vinné révy, což je symbolika rodokmenu vinného keře. Všechny ty lidé, kteří mají symbolickou příslušnost tomu Ježíšovu odkazu, tak se nazývají rodokmen vinného keře. Máme třeba svatý Václav, že jo, to taky zapojen a tak dále. To jsou prostě pokračovatelé té jako myšlenky a i té dynastie, která se jako z Egypta sem nám jako teda nás přišla jakoby trošku jakoby nasměrovat ke světlu. A ty ženy se stávají diakonkami, čili v čele komunit jsou ženy. Ale to končí právě tak s tím rokem 600-700, kdy se vlastně vyhlašují, už teda, tak jednak teda, ještě bych to řekla takhle, po příchodu Arabů, což samozřejmě semité jsou těžce patriarchální společnost, taky byly hodně matriarchální, ale v tom 6. 7. století už to neplatí, začínají tímhletím systémem toho vytěžství semité, že to je taková ta skupina, která zhmotňuje, to jsou jak žijí, tak Arabové ty zhmotňují, tak vlastně oni vytlačují tyto rodové komunity, které jsou vysoce jaksi prioritně duchovní, které vlastně se snaží o, aby se pěstovala, vlastně aby bylo v pořádku zemědělství, aby byla zdravá výchova dětí. Taková ta klasická, ten způsob toho žití, takový dneska ty slovanské občiny, jak se snažíme jako to znovu jakoby simulovat třeba ta obec těch Slovanů. Že vlastně se jedná o žití v souladu s přírodou, ale současně duchovní cesta mystická vnitřní. No jo, jenomže to nevyhovuje tomu modelu mužského ovládání světa, tak jsou vytěsňovány ty komunity vlastně posvolna do Evropy. A to je právě strašně důležité, protože kdo to spustil? No to spustili právě církevní otcové, čili samotná církev začíná budovat struktury protiženské, aby je znejasnila, aby je zametla pod stůl, dokonce uvažuje, zda vůbec žena má duši, až tak to daleko. Dělají z nich prostitutky, to je klasika, že jo? To se vlastně Máří byla vyhlášena až v 5. století, prostě, v 6. myslím, že to je, prostě byla na nějakém koncilu vyhlášená, prostě jako, že ona, čili takto, oni to vlastně zhazují přes ty modely těch kněžek, protože kněžky měly jako součást své rituální funkce posvátnou prostituci. Což je vlastně jako, ale to byla role vyrovnávání principu, že jo. Kněžka, která fungovala jako prostě posvátná prostitutka, tak znamená to, že ona dávala třeba mladíkům z vyšších rodin způsob, jak se milovat, aby ta jejich jaksi soulož byla rituální a nebylo to jenom prostě o pustém sexu, že? Čili bylo to o zasvěcení. Bylo to o zasvěcování, ale také o výchově mladíků, protože ta nobilita z těch rodin, oni potřebovali zažít to, jak vypadá posvátný sex. Což samozřejmě, když to necháme na pudové záležitost, tak to vypadá, to vypadá, že jo. To je dneska to jedině o pudu, že jo, v podstatě. Takže to znamená, že oni vyučovali ten mužský se vlastně vůbec jak správně, tady jak se zavést, tedy jako vztah k ženě a tak dále. Čili církev se absolutně ujala své moci, patriarchální moci. A církev musela ty ženy samozřejmě logicky v rámci té vlny civilizační prostě potlačit a zvolila ty nejstupidnější metody. Takže prostitutky, nemají duši, jsou neschopný a postupně zatlačila do takové té role úplně defenzivy, že vlastně nemají ani vlastní názor. A to, co vlastně vidíme v tom baroku, tam čili to graduje. Čili jim sebrala jejich sílu, dala jim povinnosti a sama si nechala... Prostě je potlačila v té společenské vlastně systému, je dostala takové role, že neměli možnost. Ale to šlo pozvolna, to nešlo tak rychle. Jo. To se třeba ještě do toho 13. století až.
to pořád mělo poruchy. To chci právě říct, že my si myslíme temný středověk, vůbec ne. To se právě utužuje až v renesanci a v baroku, to je průser. Takže právě totiž to si taky musíme uvědomit, že to je potřeba si taky vyčistit tady tyhle ty inflace v hlavě. Čili ty ženy se dostávají, a teďka ten přechod, jo? Je tady mužská církev, která je zřímá, podporovaná, je postavena na askezi, na celibátu, z důvodu, aby se majetky nedrobily, že to bylo čistě pragmatický důvod, aby se to tam jako udrželo ta moc a ty prachy a ty majetky, že jo. A k tomu teda ženy, které se nějakým způsobem stěhují do Evropy a ještě v tom nějakém třeba až do toho 8. století, to se týká právě našeho území a třeba celé Evropy, se vznikají rodové komunity. I když to řeknu, jak jsme tam bavili se i u nás, taková typická ukázka rodových komunit, které se do dneška u nás udržely, je to vlastně otázka Jižní Moravy, kde vlastně máš silný mariánský kult, vinareva se tam pěstuje, čili tam, kde se pěstovala vinareva, tam můžeme říci tradiční jako teda vinohrady, že tam jsou tam ty apoštolky, které jaksi některé z těch, a to byl už potomci, to nebyly jenom samotné apoštolky, to se rozmnožilo, to byly, prostě to byla celá dynastie, že jo. Takže můžeme říct, že my jsme vlastně chytli tu spiritualitu právě přes Jižní Moravu a přes Velkou Moravu, která měla právě vazbu na tu Byzanc a ta spiritualita jde z východu, v žádném případě ze západu, že jo? Tam je to vždycky, to je přesně proti zákonu, západ přináší hmotu a východ přináší ducha, jo? To musíme chápat i v rámci třeba dnešní spirituality, lidi se pořád myslí, že ze západu přijde nějaká moudrost, maximálně o tělesnosti, uzdravovací a možná nějaký nižší svět, ale vyšší svět prostě se nám jakoby zprostupňuje z východu vždycky, to je zákon. No a teďka si představ, že vlastně zastavili a jdou dálně, tady jdou po moři a vznikají různé takové ty legendy o připoutí Marii, že o tom byla řeč. Ale je pravdou, že oni se sem přesídlí do Evropy. K nám jdou po souši. Jak se nazývali? Diakonky nebo velekněžky? Diakonka je duchovní učitelka. Ne, oni se neříkali velekněžky, protože už měli roli vlastně spíš jako by teda taky ne. Já si myslím, že oni říkali učitelky, duchovní učitelky. Diakonka je význam už v tom křesťanském hávu. Ta žena má červené roucho. Proto také potom vlastně de facto se z toho udělá takový ten, jakoby ten hambinec, to barva, aby ten červené roucho přešlo teda pouze na mužskou církev. A oni mají roli vlastně jako teda, oni jsou vlastně jako rodové, oni vedou rodové komunity. Ale týká, vedou nejenom, že vedou jakoby způsob obživy té společnosti, ale vlastně týká se to i duchovnosti a vlastně výchovy dětí. Takže oni vlastně, to je jako postaru. Jak to bylo ze Slovan? To je vlastně hodně podobné slovanskému sektoru, než tady byl rozprášen teda tou, jako tou, tím způsobem. No a tím pádem vidíme, že oni jako přináší do Evropy a fúzou teďka s těmi komunitami slovanskými a keltskými, protože to je hodně podobný. V té době samozřejmě ten slovanský svět byl taky už hodně patriarchální. Všechno bylo i ten keltský, to není tak, my si jako myslíme, jak to bylo patriarchální, vůbec ne. To už dávno všechno bylo dekadentní. Jak Slované, tak tady Kelti v té době, na tom přerodu. Ale přesto ještě pořád tam přežívaly ty formy, stebit s tou přírodou. Takový to, jako, že člověk měl vztah k těm knižkám. Jo. Do toho 8. století pořád já vnímám, že tady, jak ten slovanský svět, tak ten keltský, žil v souladu nějakým způsobem. A i ty apoštolky nebo ty pokračovatelky, ty učitelky duchovní jdou z východu a mají hodně podobný program. To se moc neliší. A dochází k fuzování těch, a proto třeba se na Jižní Moravě velice uchytili, protože Slované neměli potřebu jako tento způsob myšlení vytěsnit. Jim to připadalo hodně příbuzný jejich myšlení. Že jo? A dochází k fuzování. A vlastně celá Morava je velmi ženská. Řekla bych, že oni se zachytili právě na Moravě. A já právě Moravu považuji za, že tam je velká jako možnost teda vnímat to v té rovině Velké Moravy. Jako když se vyrovnají teda karmy národů, tak se vlastně můžeme dostat na nějaký trošku vyšší level. Jo? Dokud to bude kontra, tak je to pořád, tak jsme upadnutí v tom boji. No a když si vezmeme, že vlastně tady nějakým způsobem až v tom 9. století jsme u té Ludmily, že jo, ještě pořád tady je vidět, tak až do toho 10. století pořád ty ženy jsou nositelkami nějaké duchovní ideje. A to je důležité. U nás to vlastně díky tomu slovanskému sektoru zůstalo jako latentní. Jo? A ty kněžky třeba, které byly v keltské oblasti, třeba Avalon, nebo třeba Pyrenejská oblast ze bohyně Pyrené, tam je silná tradice, která se zase spojí právě s tím kultem těch starých starověkých bohyní, ale s těmi apoštolkami, nebo s těmi potomky, které tam přichází. A teďka se ukazuje, že až do toho 10. století je silná ženská spiritualita, myslím tím jako teda nesena ženami a jejich mystickou cestou, díky tomu, že tam působí právě ta Ježíšova dcera, Marie Salome, která je pohřbena v Santiago de Compostela.
To znamená, že celá ta trasa od východu na západ je vlastně lemována jakoby nějakými rodovými komunikatami. To je vlastně přes Moravu, že jo, a přes Čechy a to dál. Jako, kde se v tom poli informačním zachytávají ty plameny toho pro budoucnost, že tam zůstávají ta posvátná místa, která jsou sice přeznačkována postupně těmi křesťanskými novými teda směry, ale ona tam jsou latentní, zůstávají tam. A to je právě ta spása, takže ono to zůstává zakódovaný v tom poli. A my teď, jak se ta cesta začala nastoupila, jak tam všichni chodí, jo, tak to vlastně oživujou, mm-hmm, tuhletu. No a ještě řeknu, že ta zpátky, a to teda už konečně ukončím tu myšlenku, že ten přechod vlastně od toho starověku, kdy ty kněžky byly významné a vlastně jak si ovládali jako vedle i těch mužských bohů systém, tak se postupně dostávají do role tedy jaksi duchovních učitelek, které fúzují ty starověké modely, to je spirituality, s tím novým poselstvím Ježíše. Jakoby to přetavují, pak to ještě teda provedou takovou zvláštní jako fúzi s těmi místními obyvatelstvím, jako je slovanský a keltský svět, čili možná i germánský, ale tam to asi šlo hůř, a i taky to šlo určitě. A najednou docházíme, že v Evropě se mísí úplně natvrdo všechny ty vlivy. A z toho se vlastně rodí dva trendy. Jedna je cesta mystická, to jsou vlastně budoucí teda ti různí mystici, kteří, kam třeba spadá i Hildegarda z Bingen, že jo, která vlastně toto má v sobě jako jaksi nasáklé. A současně se rodí silně teda defenzivní mužská církev, teda Řím, který toto chce potlačit. A to je napětí až do 10. století, až do toho 13. Teprve potom dojde k tomu poslednému výslednému boji, kdy vlastně se opravdu ty ženy zatlačí do pozadí, dají se jim silná klauzura, musí do kláštera, poslouchají teda pouze nadřízené tedy z toho jaksi světa církve mužské a tím končí svoboda. Čili řekla bych, že éru svobody zakončuje éra Karla IV. Pak už to celé jde do těžkého prostě jaksi područí a ty ženy ztrácejí totálně jaksi možnost vůbec nejenom učit, ale se svobodně projevovat. Pokud nejsou v souladu s těmi zákony teda té církve, která jim dává ta dogmata. Což znamená, že vlastně trvá to opravdu těch 13 let, než se celé jaksi převede v ten druhý pól. A když se ptáme teda zpátky teda ještě k té Agoře, jak se o ní zmínila, to je strašně zajímavá myšlenka. My víme, že vlastně ta Hypatie alexandrijská, nebo Hypatie ta vědkyně, která v Muzaionu, to byla vlastně už teda v řeckém Egyptě, vlastně taková vysoká škola, univerzita, že jo, Alexandrii, která združovala ty nejlepší mudrce tehdejší doby, nějaké to 4. století, tak ona vlastně je ta, která dávno před Koperníkem a dalšími zjistila, že vlastně obíhají planety kolem Slunce v elipsách, čili zjistila, že vlastně Slunce má ještě černou, tak vlastně, že vlastně ta elipsa tady má dva body, jako temný a světelný bod. A co je zajímavé, v té době právě dochází k tomu, že křesťanství je utužováno mečem a násilím. A v té Alexandrii se objevil velice nevraživý biskup, jak se jmenoval ten pán, který měl za úkol vlastně opravdu zlikvidovat starověkou moudrost. To bylo, oni byli úplně, oni ty, jak ti lidé byli nevzdělaní, ti křesťané. A to oni považovali všecko, co bylo původně egyptské, podle těch různých biblických zvěstí, že Egypt byl nepřítel, za pohanské. A dochází k tomu neskutečnému ničení tzv. Pohanských model. A to je ta doba, kdy se vlastně vypaluje, že jo, knihovna alexandrijská a tak dále. Vlastně ta moudrost úplně naprosto směrovaně likviduje starověkého Egypta a vlastně vůbec starověku. No a tenhle ten muž, který šířil obrovskou nevraživost a nenávist vůči ženám a zvláště proti Hypatii, protože ona zastupovala ten fenomén těch vlastně moudrých žen, které vlastně ovládaly de facto tehdejší vlastně, řekla bych, skoro tu univerzitu, že nebo neovládaly. Byly tam jako na výsluní a měla obrovskou sledovanost. Mnoho mužů chodilo na její přednášky, že? Jak to v té Agoře vidíme v tom filmu. Byla podporovaná. Byla podpora i vlastně tou vládnoucí vrstvou. Že? Tak to právě bylo pro tyhle ty prostě propagátory té mužské církve jako červený hadr. Bylo třeba to zlikvidovat. Takže pod rouškou, že ona čtyři pohanské věci, tak byla teda opravdu teda prodělala obrovské martyrium, jak se říká, že byla vlastně na Agoře, jí byly seškrábána kůže střešními taškami. Čili to bylo martyrium obrovské, ale co zajímavé na tom je jedna věc, která mi došla vlastně díky tomu, že jeden muž mě na to upozornil, až se tím zamyslím a mi to připadá, že má pravdu, že tady se objevila světice křesťanská, která se nazývá Kateřina Alexandrijská.
Kateřina Alexandrijská světice, která je patronkou Karla IV. a která žila ve 4. století. Tato žena je patronkou moudrosti Sorbony univerzity, je patronkou prostě mudrců, vědců a tak dále. Neví se přesně, kde se vlastně jako vzala. Vypráví se příběh, že ona se narodila na Kypru, že byla velice jaksi vzdělaná, byla to královská dcera. A protože vlastně šla z toho Kypru, se odstěhovala ta rodina do Alexandrie, to bylo tehdejší kolébka moudrosti, centrum, že jo, to jako dneska bychom chtěli třeba do Prahy, že jo. Tak tam jako zakotvila a teďka se chtěla by se provdala. Ona nechtěla, argumentovala tím, že ona nemůže se provdat, takže kdyby se provdala, tak končí éra vlastně jakoby té vědkyně, nebo té, tam, že jo, začala by dělat jiný starosti. No a ono se ukazuje, že ona teda také byla krutě, tedy jaksi krutě zmučena, protože o ní měl zájem římský císař Maxentius, podle té legendy, ta legenda, která ale možná má jako jádro pravdivé. Ona se bránila, protože se už setkala s křesťanstvím nějakou formou, což je vlastně už takový dodatek, bych řekla, tam to křesťanství nefigurovalo, a poznala učení Ježíše. A vlastně ho poznala dvakrát, jednou, když vlastně ho viděla jako malého ve své vizi, a podruhé jako ženicha, který dal prsten. A ona dostala vlastně, jako se probudila ráno a měla údajně podle té legendy na ruce reálný prsten. Či ona je prototypem jeptišky nevěsty Kristovy. Takže oni jakoby ten model té Hypatie, křesťanstvo všechno dokáže zapracovat. Křesťané umí pěkně všechny ty věci zapracovat, ty pohanské, aby to mělo nový háv, ale bylo to vlastně postavené na starém kultu. Že? Takže si udělali martyrku, světici, která byla moudrá, už teda byla Kristovou nevěstou, čili tam šlo o to křesťanství v podstatě. A zajímavé na tom je to, že ona je chápána jako někdo, kdo vlastně dává podporu moudrosti už v křesťanském jaksi jako nastavení. Ale přesto se domnívám, a to není říkám od mojí hlavy, to mě to navedl jeden muž, že vlastně opravdu, ale prazáklad, ta historie, ten prakořen je v této Hypatii Alexandrijské, protože neexistuje žádný jiný životopis, protože ty životopis vědců byly zapisovány, že jo. A ten životopis se nějak hodně moc teda podobá jak té době, tak teda tomu jaksi nastavení. A my dneska víme, že ona podle té legendy byla přenesena anděli teda do oblasti na Sinaj, že jo. Tam je ten slavný klášter svaté Kateřiny, což je klášter z nějakého 4. století, kde vlastně postavila svatá Helena už tehdy nějakou rotundu. A jak si představ, že v době výprav křížových a templářských vlastně jako tendencí obsazování Jeruzaléma, všechny ty výpravy nebo ty výpravy, které šly tedy jaksi přes Sinaj, tak v tomto klášteře jaksi zastavovaly. A ona tam má tedy, jak ona byla pohřbena nahoře, nad tím nahoře, jak je, tam je Mojžíšova hora a vedle byla hora svaté Kateřiny. Ty ostatky oni snesli dolů toho kateřského kláštera. A my víme, že dneska nejstarší vlastně vůbec všechny prameny církevní, nebo ty křesťanské, ale ty původní, ne ty sfalšované, nebo ty vybrané, jsou zachovány jako obrovská databanka v tom klášteře. Tam je třeba zapsáno Bible ve staroslověnštině. Jako jo. Takže vidíme, že tam je prostě opravdu kořen všé moudrosti. A takhle to na to celé zaštiťuje. Takže ono ten princip té ochrany funguje, ale musíme umět jako počkat, až se zase vyloupne. Jo. V podstatě vlastně pro Karla IV. Úplně nejčistší, nejposvátnější místo byla jeho kaple svatý Kateřiny. Že? No, malinká, velmi skromná kaplička. A má to svůj důvod. No. Kde vlastně nejvíc meditovala, nebo měla pro něj největší sílu. Ona měla význam rituálně, to je asi jiná ještě kapitola, ale je pravda, samozřejmě i pro něho, protože on se s tím stotožňoval. Ale chci říct si jednu věc, že totiž ta moudrost, která vlastně se měla vytratit s tím jakoby církevním módem, podléhat teda tomu vedení pouze teda jakoby jako tomu, že bude nám to všechno tlumočeno církví, tak se vlastně jako vymyká právě ten kult, který ale Karel IV. Vlastně zvýraznil. No a na to bych právě ještě navázala, že ono totiž právě to je ono. Máme tu Kateřinu Alexandrijskou, kterou mimochodem církev rozhodla, že vyškrtne ze seznamu, protože nemá historické opodstatnění. Tak se proslýchá, že se o tom Vatikánu uvažovalo, jaká je pravda, jaká je situace, ale že jim připadá příliš nepodložená. Jako by ti ostatní svědci byli velmi podložení. Ale to je zase všechno jenom v souladu s tímhletím trendem, jako jak se objevují ty tendence v tom ženském světě.
A teďka je zajímavý ještě na věc, že když se podíváš, tak kdo vlastně pokračoval, jakože máme teda apoštolky, potomky, kteří byli jakoby diakonkami, pak se objevují tedy první klášterní komunity, kde vlastně ten režim je poměrně svobodný, není tam žádná těžká klauzura. Máme tam nějaké, a teďka se podívejme, jdeme dál, to míchá, že jo, pořád tam ještě jsou různé velké bohyně, tam se ty kulty míchají, není to vlastně vyjasněné. Ještě české země, když se podíváš, jak se tady vlastně de facto, ještě nevím, kdo byl křesťan, kdo byl pohán, že jo, Velká Morava je křesťanská, ale přináší tak kult z Byzance, jak to vypadalo v Čechách, to byla o tom řeč. Vidíme, už byla řeč o Ludmile, že jo, Orozie nebo Eurázia, moravská princezna je vyžádána jako prostě významná, jak si manželka pro Španělsko. Tady probíhá úplně jiná technologie, než se vlastně de facto my učíme. Ty ženy byly výsostně jaksi požadovaným, jakoby řekla bych, jak to mám říct, prostě byly žádané, protože oni bylo zřejmé, že oni nesou ten potenciál. Ale to šlo až do 10. století, pak to všechno začíná se takto postupně vytěsňovat. A takovou ženou, která si myslím, že byla jako relativně ukázková, že měly ty ženy význam a měly svobodu, tak byla vlastně Hildegarda z Bingen, že? Která je známá jako léčitelka, jako filozofka, hudební skladatelka, mnoho pozic, samozřejmě filozofka, duchovní učitelka. Tato žena ve 13. století, nebo ve 12., pardon, to je spíš konec 12., 13., ještě svobodně jezdí po Evropě a káže. Vlastně učí. Což už bylo vlastně potom později nemyslitelné. Učí a má prostě, vymůže si svoji autonomii vůči klášteru, že jo, a tak dále. Takže ono to právě takhle postupně jako nabývá. A poslední takový záchvat nebo záchvěv, kdy ty ženy ještě měly tu roli, je vlastně právě Karlštejn. Takže ono to takhle naopak jako se to spíš ztrácí, víš? Takže představa, že by to byl temný středověk, já bych řekla, že rokem 1400, kterým já teda končím, jak si říkám, se nám vytratí už úplně ta volná ženská spiritualita. Karel IV. Měl snahu o to nějak tu ženskou spiritualitu oživit nebo podpořit minimálně, nebo spíš už jenom čerpal z toho, co tady po stovky let vznikalo? Já bych řekla takhle možná ještě malinko jinak. Já bych řekla, že Karel IV. Měl obrovský vliv své matky Elišky, o tom byla mnohokrát řeč. Já bych řekla, že ale Eliška Přemyslovna měla jediný a hluboký zájem, aby nevymřela po duchovní linii dynastie Přemyslovců. Takže ona nebyla spíš, jako že by šla po matrilinární linii. Ona chtěla spíš, aby byla tak hrdá Přemyslovna, že nechtěla, aby to jako úplně se ztratilo. A protože víme, že rody královské berou vlastně svoji názvy podle mužské linie, takže když vlastně zemřel její teda bratr Václav III., tak už jako ty Přemyslovci jako vyhynou, takzvaně po meči, nebo jsou vyhubeni po meči. Ale současně jsou tady ještě současně jako žijí levobočci, že jo, kteří mají tu krev. A řekla bych, že Eliška se snažila Karlovi předat jako tu pochodeň toho těch hrdých Přemyslovců. Vůbec si myslím, že měla velký problém s tím lucemburským sektorem, protože Lucemburkové nebyl královský rod. A to muselo být pro ní jako de facto docela jako i zásah, že musela zvolit teda takovouhle svatbu, i když na druhou stranu věděla, že to je podporováno evropskou politikou. O tom byla řeč. Takže já bych spíš mluvila o tom, že Karel IV. Přejímá jaksi vnitřní požadavek a už se zjistilo, že opravdu dopisy existují, že opravdu byl navigován těmi dopisy, že byl v úzkém kontaktu. Těch dopisů je snad 22, ale to je jenom staženo z pole informačního. To není potvrzeno, dokud se nenajdu, tak nemůžeme samozřejmě tvrdit, ale člověk si může letos načíst i bez konkrétních zdrojů. Takže chci říct, že vlastně Eliška měla tento zájem. Ona šla v tom patriarchálním modelu, čili moc Přemyslovců duchovní udržet, vědoma si té obrovské, toho původu, toho posvátného původu tedy. Takže Karel toto jako by šlechtil, ale že by Karel IV. Přímo nějakým způsobem jako chtěl vyzdvihnout ženský princip, tak to si jako nemyslím. To bylo trošku jinak. Já jsem ještě vlastně neřekla, jsem to naznačila, že tady máme na každé dvě fáze důležité, které souvisejí právě s tou spiritualitou. Ta první fáze je templářská, o tom jsem mluvila. Pro templáře platí starověká prostě představa, že duch svatý Sofia je ženský princip. Pro ně Marie, naše paní Notre Dame, je samozřejmě Máří i matka Ježíšova jako prostě svatý posvátný ženský princip. Oni byli ti, kteří vlastně tomu Karlštejnu vtiskli tu tvář toho, řekla bych,
té úcty k té ženě. Což si myslím, že jako Karel IV., který, jak se vlastně můžeme podívat do životopisu a podívat se, kolik žen kolem něho prošla, jak rychle mizdali z jeho života, nechci být nějaká impertinentní, ale tam asi až tak velká ústa být nemohla. Ale to nechci samozřejmě posuzovat jako císaře, ale chci říct jednu věc, že si myslím, že jako určitě spíš tu duchovnost ženského principu vnesli v té počáteční fázi hradu templáři. Ty měli jasnou linku. Prostě grál a duch svatý, to jim bylo všecko jasné. No a díky tomu, že ta politika se změnila ve střední Evropě a oni museli časem odejít a pak vzala do rukou teda samozřejmě už císař sám, svojí poradci, tak si myslím, že se tam ta ženská linka vytratila. Ale to bylo zákonité. Definitivně. Hani, vládla vůbec kdekoliv v Evropě ve středověku žena? Jakože byla někde nějakou královnou, císařovnou, tak to víme, že ne. Ale nějakou vládnoucí hybnou silou vůbec žena? Celý středověk, napříč středověkem, určitě, celá Evropa. Takhle určitě ty ženy vládly skrytě. Bylo vždycky taková situace, že to byl poslední Egypt, kdy No, já bych to řekla takhle. Oficiálně nemohla žena vládnout sama politicky, protože de facto podle těch zákonníků, které byly nastaveny ve středověké Evropě, musela se provdat a potom vládl samozřejmě ten její manžel a současně všechny majetky a tak dále. To se vždycky prostě bralo tak, že poté mužská linie se vládlo. Že pokud nějaká žena vládla vždycky skrze nějakého manžela, že? Jako přímo nemohla vládnout. Maximálně mohla vládnout jako regentka po nějakou dobu, než třeba dospěl, syn nezletilý, ale stejně se musela provdat. Takže jaký bylo poslední období, kdy ještě vládly ženy? Jako třeba Kleopatra, ta si to vydobila taky docela namáhavě, ale jako určitě to bylo možné ještě ve starověku, ale ne ze všude. V Egyptě, jo, určitě ne třeba ve svaté zemi, že jo? Zase region od regionu. Ale takhle, když se vezme, že Drahomíra vlastně vládla, jako než dospěl svatý Václav, tak vlastně vidím, že v 9. století ještě to bylo možné. Ale postupně, jak se to utlužovalo, říkám, tak už ty královské nebo ty budoucí rody nějakým způsobem oficiálně vždycky vládly mužové. Ale když to zná Cherche la femme, spoustu žen bylo velice šikovných a dokázalo ty muže jak si využít jako k té své jako nepřímé vládě, ale oficiálně se vládnout nemohlo. Jediné, co teda, když se ptáš na vládu, tak duchovní vláda, že neměly jinou šanci vládnout takoby přes tedy, jaksi ty oblasti tedy ducha. A když asi to možná tam i míříš, že byla, ale to už je renesanční éra, se objevila jenom papežka. A já jsem minule se bavila vlastně o Vilémíně České, což byla vlastně česká světice z rodu Přemysla Otakara II., také dneska velice diskutovaná, že ona de facto byla považována za vtělení Ducha Svatého. Takže byla taková jedna éra ve 13. století, kdy vlastně si uvědomovali tedy jaksi v tom systému zápasu duchovního té společnosti, že ale žena je tou nositelkou té spásy toho ducha. A ona byla chápána jako ženský Kristus. No a potom logicky, když teda zemřela a tak dále, tak se ujaly teda vlády duchovní, tedy třeba v Itálii právě žena Manfreda, která prohlašovala v souladu teda údajně teda s tím odkazem staršího proroctví, takzvaného joachimického, že spása přijde s rukou tedy jaksi ženské duchovní učitelky a papežky. Ona se vyhlašovala, ta Manfreda, že papežkou. Samozřejmě byla upálena v této době, tak konec počátek 14. století, ale ta myšlenka se protiskla. Takže reálná vláda na trůnu, že by tam nedlouho vydržel, potom až později, takový ty třeba Marie Terezie, že jo, tak dále. Ale pořád na někoho vládla, že byl nezletilý, ale že by tady byla možnost, aby se podle de jure, podle zákonníku v Evropě vládla žena a neměla vedle sebe aspoň nějakého nevýznamného manžela, to bylo velice komplikované. Takže řekla bych, že ty ženy ztrácejí roli i na politické scéně, i té duchovní, ale pořád do toho roku 1400 myslím, že ta svoboda je ještě nebývalá, co teprve později nastává, vyst všechny ty čarodějnické procesy, že teda vypukají právě už v tom 14. století a vrcholí v tom baroku u nás před rekatolizací. Takže ono, já říkám, temný baroko a ne temný středověk. Ale lidi potřebují trošku mít znalost těch dějin, aby to rozlišili. Hani, v podstatě, když tak jako přemýšlím o českých zemích, tak vlastně jediná žena, která tady kdy vůbec vládla, byla kněžna Libuše, a to ještě
systémem je považovaná jako pověst, že to je určitá pověst, že ani to není pořádně doloženo, i když si myslím, že na každém šprochu je pravdy trochu. A že jsou věci, které by se daly dokázat. Takže to už dám stranou. Čili vlastně jediná žena, která tady kdysi dávno byla, byla přesně v té éře. Jak jsi si říkala, éře apoštolek, diakonek a tak. No takhle to souvisí právě, jak jsem říkala, s tím procesem toho jako teda vytěsňování. No vytěsňování těch žen z toho, když bereme, že to vlastně je legenda, která, dejme tomu, nám tady implantovaná kosmou, který se spoustu věcí vymyslel, ale budiš, já bych ráda se toho spolehla, že taková věc tady existovala a věřím tomu a ono se ukazuje, že ano, že některé ty lokality jsou s tou energií spjaty. Tak to je právě ta era, kdy vlastně ještě ty ženy prostě byly kněžkami nebo byly těmi a nebyl problém, aby se ujaly vlády. To je právě ta legenda, která ukazuje, že ten přechod mezi tím novým eonem ryb měl takovouhle prostě přestupnou jako fázi. Že? A já myslím, že třeba ještě tom raném je tady třeba kněžna Emma, což byla vlastně manželka Regina Emma, že jo, královna francouzská, manželka Boleslava II. Ta taky vládla sama, tiskla svoje prostě vlastní mince, takže ono to nebylo tak úplně jako bez těch žen. Ale jak říkám, nejsou v dějinách zaznamenány, protože kronikáři to berou prostě patriarchálně. Ale jestli tady jsou éry, ty ženy prostě vládnou. Drahomíra vládla, že jo? Emma Regina vládla, skrytě vládla nějakým způsobem, například Eliška, že jo? Také vlastně Jan Lucemburský byl neustále někde na cestách a ona vládla, takže ty ženy vždycky vládly, ale oficiálně neměly jakoby právnickou prostě pozici. Až to mám ještě takhle, jak říkáš, ptáš se, nebo takovou tu koncovou myšlenku. Pokud Libuše je ikonou, ideovou, která vlastně nám tady dává za ženu ten jaksi náš pramen vnitřní v té dávné věd, která vlastně jakoby tam to končí a navazujeme. A my dneska víme, že jsou tady svatyně, které s tím souvisejí, že to je třeba Karlštejn patří k těm svatyním prostě Libušiným, protože se tam objevuje ta myšlenka i v tom polinformačním. Víme, že Eliška Přemyslem byla připodobňována Sibyle a Libuši, tak Karel také myslel, že vlastně ty ženy vlastně jak si dával jim ten plamen zažehnout, tak si myslím, že my jsme vlastně de facto fakt na území, které má jak tu tradici, jako teda řekla bych těch ženských kněžek, tak tady jako opravdu úžasnou éru, vlastně tady byla tendence právě éře templářů, ty ženy znovu posílit ten princip jako na té duchovní úrovni. A proto si říkám, že Přemyslovny, tady ten cyklus jsme nazvali síla Přemyslovny duchovní, že jo, oni přinášejí právě dneska jaksi v tom historickém kontextu jako opěrný systém z minulosti. My nemůžeme úplně tu minulost chtít jako nějak nevidět, ona nás strašně podporuje. A na to já spoléhám, že my se musíme znovu teda jaksi opřít o ty naše kořeny. No. Takže vidím to jako, že máme obrovskou, prostě úžasnou duchovní krajinu, protože ten střed té Evropy má tu svoji pozici. Je to krajina, která má už podle kosmě to země vyvolená, samozřejmě třeba pro čechský národ, ale ono to můžeme chápat nadneseně. Máme tady ikony, které nějakým způsobem tady nám tady vnášejí tu spiritualitu. A když se podíváme dneska na ten náš, jakoby, naše země, tak tady je tolik obrodných ženských hnutí, že si myslím, že to jako začíná prostě plnit svoji funkci a reagovat na ty plameny z té minulosti. Hani, moc ti děkujeme. Bylo to nesmírně obohacující a přínosné. A těším se na příště. Já taky děkuji za pozvání.